Kde se vzala, tu se vzala. Byla jednou v jednom hlubokém lese chaloupka. Chaloupka akorát tak pro čarodějnici. Sem tam pavučina, tajemné kliky háky a přemoudré kouzelnické knihy. A tady je havran, jmenuje se Abraxas. Tohle všechno patří naší čarodějnici. Malé čarodějnici. Vždyť je jí pouhých 127 let. A to je na čarodějnici po čertech málo. Jáchku, dobrý tro. Tak vstávat a nekňourat. Jestli to chceš někam dotáhnout, tak si musíš odčarovat lenost. Tam někdo jde. Tak tohle se nedělá. Ne. Takhle z tebe nebude dobrá čarodejnice a vůbec zastav. Já vystoupím. Krkovička, řezník, kupec a sedlák v jedné osobě je také veliký pěstitel kaktusů. Má vždycky nejhezčí květy široko daleko. Vytahuje se s nimi před každým, kdo jde okolo, až to není hezké. Vlastně před každým ne. Kluky od kaktusů odhání. Neokounějte mi tady. Já jsem si chtěl jenom přivonět, vysvětloval Jája. Sypte odtud, ještě mi nějaký kaktus ukradnete. My přece nejsme žádní zloději. Pojďte, plavčíci, rozhodl děda Lebeda, vysloužilý námořník. Vypěstujeme kaktus, že bude soused Krkovička koukat. Naučíme ho náfuku. Měl bych mít doma kaktusí semínko, které jsem si dovezl až z Brazílie. No, dalo to trochu práce, ale nakonec si bývalý mariňák přece jen vzpomněl, kam semínko schoval. Do lodního kufru.
Byl podzim. Sluníčko nešetřilo barvami a vymalovalo všechny lesy a sady do posledního lístečku. Žlutá, červená, fialová, až oči přecházely. A Káťa se Škubánkem, že si taky vymalují. Nebeská moc, to je barva, to budu pořád jako na procházce. Prosím tě, na zimu je modrá hrozně studená. Žluté, ta bude svítit jako sluníčko. Já žlutou nechci. A já nechci modrou, je studená jako psí čumák. No dovol, ta tvoje žlutá je kyselá jak citron, to se radši vystěhuju. Klidně se vystěhuj a vem si tu modrou stěnu sebou. Víš, co se dělá neposlušným pejskům? Koupím ti modrou boudu a zavřu tě do ní. doby, co vypil ten soudek piva, přestal fík růst. Ale přátelé, za to stloustnul. Fuj, ty si nechutně otylý fíku, víš? Řekla mu jednou Ája. O, co? Otylý. To je jako, že seš tlusťoch. Proč to neřekneš rovnou? Urazil se fík. Měl bys trošku sportovat. To jo, to by mě bavilo. Třeba hrát kopanou. Ale fíku, fotbal není pro psy, víš? Protože mají moc nohou. Co moc? 4. Víš co? Zkus to radši se vzpíráním. Na políčku větelíčku, tam kde potok pramení, dobře je na pondělíčku, zákonem jsme chráněni. Sosáčkama sosáme, bez přestání to samé, do 5, musíme být u maminky do 5. Jednou, když letěli čmeláčí kluci nad Jetelinou, čmelda povídá. Rundo, já mám nápad. Aj, pojď hledat štěrlístek. Kdo najde první, bude mít největší čmeláčí štěstí. Já taky. Jo, tak si myslím, že už k nám letí štěstíčko. Podívej, je celé zlaté. Teď je to jenom holka. Dosi? Jsi pusička zlatěnka. Zvonku zazvoncinky linky, dodělám si oční linky. Z elegancí manekínky proletím se nad louží. Sledujte mou vzdušnou trasu, všimněte si mého pasu. Ten, kdo hledá pravou krásu, i hned po mně zatouží.
míru a volbě. Jsem prosím nový kastelán jménem Krbec. To vás, můj drahý, lituji. Žádný kastelán tu nevydrží. A proč pak? No co pak oni vám neřekli, že tu straší? To je ale nezodpovědnost. Sám jste viděl, co mi udělal ten potrhlý Ruprecht. Jen se na něj podívejte. Špatnost mu kouká z očí. Pan Krbec poděkoval za cennou informaci a šel si lehnout. Tak ti přeju v novém domově dobrou noc. Radši jsme měli zůstat v tom starém, tam aspoň nestraší. Je vám špatně? Třeba jste něco snět? Uvařím hezmánek, to vám pomůže. Tu noc už potrhlý Ruprecht nepřišel a pan Krbec spal jako dudek. Jenom kocour měl divoké sny. Taťulinku, halo, vstávej přece. Tati! Mamanko, co tak křičíš? Co je? 7 hodin je, vstávat. A co má být? Je přece sobota, času dost. Žádné času dost. Dneska přece začínáme s pravidelnou rozcvičkou. Cože už dneska? Snad až od zítřka, ne? Žádné od zítřka to už říkáme celý týden. Má-li být ve zdravém těle zdravý duch, chce to rozcvičku a vzduch. Vstávat! Otvírá se okno! Vždyť je to odvané jako pírko. Podívej se, chceš, abych si zachladil horský cesty dýchací? Máš rozum, Horvajs. Tak se převlékni do cvičebního. No ale kde mám cvičební? Aha, tamhle je. Tepláková souprava, pruhovaný sen, univerzální čepička z trapic. A tohleto, to je holubice protažená do trubice a vystrčená do světlice. Tatulo, tohle není žádný předklon. Ale samo sebou, to je předklon zvaný kloubeňák vzad na procvičení kloubového revmatismu, že ano? Ono čeho je moc, tohle je příliš. A tohle bylo akorát. My jsme žáci sedíme, bereme však na sebe podobu zajíce, žirafy či krabice. To je pěkná směsice. Jednou vyprávěla soudružka učitelka dětem, že pánem tvorstva je člověk, že je hlavou rodiny všech bytostí na naší planetě. Protože si ví rady v každé situaci a vítězí čím? Rozumem. Ale Machovi to vrtalo hlavu a tak řekl: člověče, Šebestová, nezdá se ti to nějaký divný? Náš táta je taky hlavou rodiny, ale že by po nás střílel, no to teda ne. To je fakt, řekla Šebestová. Náš zas nevítězí po každý rozumem. No řekni, Machu, můžeš to pochopit? Když má člověk nejvíc rozumu, tak proč dělá tolik skopičí? Už jsi někdy viděl, aby nějaký pes vyvolal válku? A vůbec, víš, co by mě zajímalo? Jestli je to na jiných planetách to samé. A Mach řekl: člověče, Šebestová, to je bezvadný nápad. Co když se tam podíváme? A hned vytáhl sluchátko a než bys řekl šec, byli oba někde na druhém konci vesmíru. Hajárum, postelárum, domárum, ale honem!
jednou jedna chaloupka, ani malá, ani velká, ani hezká, ani ošklivá. No prostě chaloupka.